Tak, ty volá, tam nejdu vidět. Nazdar lidi, vítám vás u dnešního videjka a jak můžete vidět, tak dneska je to trošku netradiční, protože přišel mi balíček z YouTube, takhle vypadá a asi všichni víme, co v něm bude. Já si myslím, že v něm bude YouTube button za 100 000 odběratelů, který jsme přesáhli před 2 lety. Tenhle balíček tady mám už asi 2 měsíce. Chtěl jsem vám rovnou tady natočit studio, jak jsem se ho vylepšil. Tak to si ukážem potom na konci tady toho videa. A jak jsem říkal, tak před 2 měsíci mi dorazil tenhle YouTube balíček. A já jsem ještě za ty 2 roky nedostal YouTube tlačítko za 100 000 odběratelů. A myslím si, že to bude ono, protože společně s Gamerem jsme o to žádali. Gamer mi v tomhle pomáhal, takže Gamer, jestli se koukáš, tak ti děkuju. A konečně mi došlo asi tlačítko. Nevím, jestli tam je, ale předpokládám, že v něm bude. Takže asi si to s váma takhle tady rozbalím. Já to budu muset udělat na sedačce, protože nemám stojan, který by zabíral i tenhle stůl, který mám tady. Takže já to rychle jenom rozříznu. Tak, ještě tady. Musím dát bacha, abych se neříst. Patřil jsem takovej nešíka. A jsem si tady to chtěl natočit na video, protože chci mít takovou památku. Rád koukám na svoje staré videa, jako třeba na V4 a podobně. Yes, je to otevřený. Já asi první pohled nechám vám takhle, protože jsem to získal díky vám. Doufám, že mi nevypadne. Pane bože, jestli mi vypadne a rozbije se. No. Jde to vidět? Aha, jo, počkat. Ježišmarja, tak. Je to tam? Není! Bože, tak počkejte, teď to tam je. Yes, yes lidi, je to tam, doufám, že to jde vidět. Konečně, po 2 letech, mám YouTube button, sice jsem ho dostal, až když jsme přesáhli hranici 235 tisíc, odběratelů s tím, že takhle to vypadá. Je to ještě zapalený. Tady k tomu jsem dostal nějaký dopis gratulační, takže paráda, nějakou vizitku. Yes, gratulace. Takže to si dám tady takhle na stranu. A yes, je tam potom ještě zlatej a diamantovej. Tak to je asi všechno. Jo, nic tam není. Trošičku jsem se bál, když jsem si říkal, že mi to došlo. Říkal jsem si, určitě to bude YouTube button, tak jsem se trošku bál, aby nebyl otlačený a zničený, protože ta krabice není úplně v perfektním stavu. A já si to ještě takhle rozbalím tady. lidi, to je skvělý. Mám z toho strašnou radost. Chtěl bych především poděkovat vám divákům. Děkuju vám, že mě podporujete jak tady na YouTube, tak i na Twitchi, anebo ve Fortniteu v item shopu, takže nakupujete pod mým kódem. Mockrát si tady té podpory od vás vážím. A za druhý bych chtěl poděkovat a říct vám o svém editorovi Boďovi, který samozřejmě mi ze všem pomáhá a byl za každým překonaným milníkem, který jsem pokořil, tak za ním vlastně stál můj editor Boďa a věřím, že spousta z vás ho nezná, takže bych chtěl taky poděkovat takhle Boďovi, díky Boďo a samozřejmě Jirkovi, díky kterému bych asi s YouTubem nikdy v životě nezačal a nevím, co bych vám tady k tomu dál řekl, jsem moc rád, že mi konečně došlo tady to tlačítko. Děkuju teda ještě Gamerovi, který se mnou psal asi 3x na support a až na potřetí mi ho poslali. Mám z toho radost, to taky děkuju Gamerovi, který mi ze všem pomáhá, co se týče technických věcí. To si ještě řekneme tady s počítačem a podobně. Bez Gamera by to bylo taky hodně těžký. A jsem rád, že mám takovýhle lidi kolem sebe. Já to asi nebudu dál obkecávat a ukážu vám tady svoje studio, jak vypadá. Jak se změnilo za ten rok, co tady bydlím, protože jsem si prodloužil smlouvu a budu tady bydlet další rok, tak jsem si řekl, že si to trošku ještě víc upgradenu. Tak pojďme si to ukázat. Tak, tady je ten gauč, na kterém jsem seděl a už za mnou jste mohli vidět studio. Ale začal bych asi prvně počítačema, protože mám konečně dual PC setup. Tenhle první počítač, který je tady, je můj streamovací počítač. Nachází se v něm grafická karta 1080 Ti a procesor Threadripper 1950X. Pokud by vás zajímalo víc informací, co je v mém streamovacím počítači, tak najdete dole pod videem odkaz na můj Twitch kanál
a dole na Twitch kanálu máte veškeré věci, co používám, co mám v počítačích, co mám za myšky, co mám za klávesnice, monitory a podobně. Takže jestli máte nějaký dotazy, tak můžete jít na Twitch a dole na Twitchi to můžete najít. Co je důležitější, je tenhle herní počítač, ze kterého mám strašnou radost. A v tom se nachází, já vám ukážu takhle ze spoda, v tom se nachází grafická karta 2080 Ti a novej Intel i9 10900K, snad to říkám správně, ale co je skvělý tady na tomhle počítači, sakra, au, jsou tyhle ramky od G-Skillu, který jsem dostal od G-Skillu, takže G-Skillu děkuju. A to jsou 64 GB ramky, takže ty jsou úplně parádní. Celý tenhle počítač je v Helios case, kterou jsem taky dostal od Asusu, takže moc krát děkuju takhle sponzorům. A musím se vám pochlubit tady za ten cable management. Já si myslím, že to je celkem v pořádku, měl jsem z toho radost, když jsem si to tady takhle udělal, protože ono se to nezdá, ale je to fakt hodně kabelů. A snažil jsem se to uspořádat co nejvíc. Potom tady samozřejmě mám tři monitory. Tady to je můj hlavní, který má 240 Hz. Tady to je můj sekundární, který má 144 Hz, což byl můj první monitor, který jsem kupoval vlastně ještě s Jirkou. A je fakt skvělý, jsem s ním spokojený. S tímhle taky samozřejmě 240 Hz. A tenhle mám zapůjčený od Asusu, to je 4K 60 Hz. A tam vlastně je připojený jenom ten streamovací počítač. Takže tady mám takhle dvě klávesnice, dvě myšky, protože tímhle vlastně ovládám streamovací počítač, tímhle ovládám herní počítač, na tom normálně hraju. Tady mám zvukovku, kterou bych vůbec neuměl nastavit. Pomáhal mi s tím gamer a řeknu vám, spojit zvuk těchto dvou počítačů do jedních sluchátek. Strašně moc nám to dalo zabrat s gamerem. Bylo to opravdu těžký a bohužel jsem musel změnit sluchátka, takže rip moje svítící sluchátka. Musel jsem tam dát sluchátka na jack, protože tady ty mají USBčko, tady ty jack a jackový bohužel nesvítěj. Takže takhle vypadá moje studio, tady mám webkameru a tu asi budu ještě upgradeovat v létě, čekám jenom na Camlink, který bohužel tady není v Česku dostupný. Tady mám svůj stream deck, tady mám větráček, který jsem si mimochodem koupil dneska a jsem zvědavý, jak bude fungovat. Tady to pozadí klasicky znáte, tady mám fanart od fanouška, nebo fanart, to je vyřízlý normálně, jakože dřevo to je, cože to je mega. Tady mám takhle omalovánky. Tady to nemá být fialová, to se tam trošku pokazilo, ale je to takový obraz, který jsem si sám vymalovával. To jsem přemýšlel, že bych někdy dal jako limitovanou kolekci merče, třeba jenom 50 kusů pro opravdový fanoušky. A jo, to znáte. Tady mám Red Bull ledničku, tady mám takhle Red Bull zásoby, nějaká kabeláž, kterou mám navíc od těch počítačů. To by asi bylo celý studio. Doufám, že jsem vám řekl všechno. Kdybyste měli nějaké otázky ohledně setupu, tak veškeré věci, jak jsem říkal, najdete teda na streamu nebo se můžete dojít na live stream zeptat. Jestli chcete, tak vám potom ještě tady můžu ukázat ložnici, protože když jsem vám ji ukazoval naposledy, tak jsem tady neměl ani postel, takže tady mám postel a tady jsem chtěl původně studio, jsem sem dal ten svůj starý stůl, vlastně ještě nový stůl mám, to jsem vám zapomněl říct, ale asi jste si to všimli. Tady jsem chtěl mít studio, ale říkal jsem si, že studio vedle postele je takový naprd. Koupil jsem si vlastně ještě stůl a aby to tady bylo prostornější, protože jsem alergik a chci, aby se tady všechno lehce vysávalo. Myslím si, že tohle je úplně nejlepší řešení a tenhle pomocník, který jsem si koupil nedávno, mi s tím tady vším pečlivě pomáhá, abych tu neměl žádný prach. Ještě vlastně to tady nebylo, když jsem vám ukazoval studio naposledy, tak jsem si tady dal takhle akustickou pěnu, protože párkrát na mě přišel soused ze zhora, že mě slyší, že moc řvu. Nevím, jestli tomu pomohla ta akustická pěna, ale snažím se teď méně řvát. Snad to je lepší. Jak můžete vidět, nevím, kdo to tam dal, ale OK. Tady vlastně jste viděli, samozřejmě tady tu Boogie Bombu jsem dostal od Jirky, když byl snad v Austrálii. Tu mi přivez z Austrálie. Tady to jsem dostal od Fortniteu přímo, když jsem rozbaloval jejich balíček, to je taky na YouTube. A tady ty vlastně figurky jsem taky dostal od fanoušků, některý jsem dostal od Jirky, třeba tady Ninju. A jinak některý jste mi dali v Zetku a podobně. Tady mám bombonieru od Fortniteu taky. To je superová, ještě tam mám bonbony. Koukám, tady mi padá na moje vomítka, to snad není možný. Tak to by bylo asi teda opravdu všechno. Tady mám takhle telku, jo, kytky, ještě jsem vám zapomněl ukázat tady telku, na kterou vůbec se nekoukám.
ale byla strašně zasekaná, že jsem se na ní nemohl koukat ani na YouTube, tak jsem si pořídil tady novou a koukám aspoň na YouTube tady. Tak jo lidi, to bude asi k dnešnímu videu úplně všechno. S tím, že ještě jsem se vás chtěl takhle v rychlosti zeptat, co se týče obrazu a zvuku, jestli je všechno v pořádku, protože to točím na svůj mobil. A říkal jsem si, že pokud někam pojedu, jako třeba minule na tu V4, tak bych to všechno natáčel takhle z mobilu, protože mi přijde, že ta kvalita je superová. Samozřejmě natáčím i zvuk na mobil, tak doufám, že zvuk taky bude v pořádku. A pokud by všechno bylo v pořádku, tak bych měl radost a možná byste mohli očekávat, pokud by se něco odehrávalo zajímavého, co by vás mohlo opravdu zajímat, tak bych vám to takhle natočil a říkám si, že přes ten mobil to je opravdu pohodlný, mám ho u sebe pořád, takže mohl bych to pro vás natočit. A to už bude pro dnešní video opravdu všechno, takže já vám děkuji, že jste to dokoukali až sem, díky, že mě vůbec sledujete. Díky, že mě podporujete, ať už tady na YouTube, Twitchi nebo ve Fortniteu, moc krát si toho vážím. A to bude pro dnešní video už opravdu všechno. Díky, mějte se krásně, čau.